čtenáři, prostřednictvím tohoto videa bychom vám chtěli představit stroj času, který vynalezl výborný vědec Edgar Bruže Filipius. Takže tenhle stroj času vás přinese do jiné doby nejen fyzicky, ale i psychicky. Od toho tady máte tu hlavu. Tu si nasadíte na hlavu. A vlastně musíte si dávat pozor, abyste měli plnou nádrž, jak vidíte, my máme. Takže nacvakáte si tady letopočet, do kterého chcete letět. Musíte ale dávat pozor, abyste měli pořádně utáhle všechny matičky, protože nechcete, aby se vám někde ve vesmíru jako ten stroj času rozpadl, protože jinak byste se nevrátili samozřejmě. A tohle slouží... Pane Bože, na co stroj času? My známe knížku, která vás do historie přinese i bez stroje času. Známá česká spisovatelka Ivona Březinová napsala spoustu knížek o holkách, které putují po stopách spisovatelů. S jednou z nich jsme se seznámili ve čtenářském klubu. A počkat, jak se vlastně jmenuje? Přece Básních Vaglu. Vedoucí role se tentokrát zhostila Fanny, která se rozhodla, že uspořádá výpravu na počest svého milovaného spisovatele, malíře, ale i vášnivého turisty Karla Henka Máchyna. Na cestě ji doprovázela kameramanka Nicole a Barbina Simča. A proč jako Barbina? Ty jsi tam viděla holku v lese, co si lakuje nechty? Tak a to jsou všechny postavy. Co kecáš? A co kluci? A co Barbrinka? Aha, no vlastně na ty nesmíme zapomenout. Tak a teď hurá na výlet. Pozdravství tyto hrdinky navštívili Máchova oblíbená místa, jako je například Kokořín, Doxy, Housky, Máchovo jezero a jiné, takzvaně v Máchových stopách. Nejvýznamnější pasáž tvoří situace, kdy se holky potkají s pěticí kluků, kteří jim výlet zpestří natolik, že se s nimi posléze nechtějí rozloučit. Uznajte sami, přespali jste někdy v hradbách ve stanu? Pane Nikol a Simče ano. A jen tak na to nezapomenu. Jestliže rádi čtete a zajímáte se o dějiny literatury, tato knížka je pro vás napsaná na míru. Ale já jsem vám ještě nedopověděla, funguje tenhle stroj času, to nemůžu se jenom tak... Ne, ne, ne! Neváhejte a čtěte s námi!